Čau, jmenuji se Josefína Lukasová, ale všichni mi říkají Jája. Je mi 16 let a chodím do 6. ročníku 8letého Gimplu v Chotěboři. Jinak bydlím v Havlíčkově Brodě, kde se taky aktivně věnuju skautingu. Chodím do 5. oddílu vodních skautů Rackové a spolu s mojí sestrou tam vedeme družinku Benjamínků. Kromě toho taky ráda hraju na kytaru, kreslím, cvičím, plavu nebo třeba čtu. V našem oddíle bych se ráda zapojovala víc aktivně a proto by se mi hodily právě čekatelky. Vybrala jsem si zrovna námořku, protože všichni říkají, že to je super, ale je to na druhou stranu i náročné. To mi nevadí a jsem na to všechno úplně mega moc připravená. Těším se, až získám spoustu nových zkušeností a skvělých zážitků. Tak dík moc a uvidíme se tam.